Zdravím vás u svého dalšího videa. Dneska se povíme o způsobech, jakými si poznáte nářadí a potenciálně můžete odradit nebo usvědčit zloděje. Důvody. Živnostníci to vědí moc dobře, ale jiným to nemusí být zpočátku úplně jasný. Když máte nářadí, například na kutilskou činnost, tak se zkuste někdy zastavit a podívat se, kolik toho nářadí vlastně máte. A spočítejte si odhadem, kolik svých peněz jste do něj už vrazili. Není to o tom, že by nářadí byla zbytečná investice, naopak. Nářadí vám umožní udělat práci o mnoho rychlejc, efektivnějc a hezčejc, takže se v konečném důsledku vyplatí. Jde ale o to, že kdybyste o všechno nářadí měli najednou přijít, tak vás to bude nejenom mrzet, ale budete si ho muset koupit znova. Nářadí si podepisujem nebo obecně spíš popisujem z vícero důvodů. Ten první je nevinný. Prostě, abyste si svoje nářadí poznali a žádný socialista vám ho omylem neznárodnil. Druhý důvod je, abyste v něm měli pořádek. Třetí důvod už není tak nevinný a ten má zamezit krádeži. A čtvrtý, ten slouží, abyste si případně ukradený nářadí poznali a byli schopni ho policajtům dokázat. Existujou, nebo já osobně znám 4 druhy podpisu, že se třeba Hilti registrují online, aby se nekradli, nebo že Bosch a Milwaukee mají funkci i částečně proti krádeži. To teďka nechme stranou. Budeme brát obyčejnější nářadí, který nemá takový hlídání. První způsob je viditelný a neviditelný podpis. Na to používám lakovou fixu. Nechaj se koupit různých barev, takže vaše nářadí může být klidně omalovánka. Pozor ale na barvu samotnou. Třeba centropenka jde smazat lihem. Tyhle ty jdou jenom akrylovým ředidlem a myslím, že ještě toluenem, a to si nejsem někdo úplně jistý. Například Edding, ten jde jenom acetonem. Nejodolnější je z nich ten Edding, ten tady zrovna bohužel nemám. Ten odolá i otěru. Centropen, ten budete muset třeba jednou za čas obnovovat. V případě viditelných podpisů se jedná o to, abyste koukli a hned věděli, že tohle je moje. Nebo že to není moje, případně. Já si osobně ještě indexuju baterie. První číslo je kapacita a druhý je pořadový. Ty nejstarší baterky používám jenom na bordel práci, kde se prostě můžou ušpinit, poškodit, poškrávat a tak dále. A ty nejnovější na tu hezkou, aby se neodrbaly a neušpinily. V práci používám baterky po pořadě. Jednička klesne na půlku, dám ji nabít a vezmu z kufru dvojku. Ty baterky se musí použít ideálně aspoň jednou za půl roku, jinak se můžou časem rozbalancovat. Je teda nesmysl je nechat 2 roky někde ležet. Neviditelný podpis je už obrana. Já mám svoje místečka, kde nikoho nenapadne hledat podpis. A tak případnému banditovi psanci, kterého načapám se svým strojem, dokážu, že toto náleží mně, protože mu ukážu svůj tajný podpis. A šup s banditou do šatlevy. Další způsob je trvalý a nesmazatelný označení. Já tomu říkám cejch. Ten se hodí třeba na ruční nářadí, jako jsou šrobováky a kleště, kde byste všechny nápisy časem setřeli. Ale taky se hodí jako trvalý a nesmazatelný podpis elektrického nářadí. Akorát pozor potom na záruku. Cejch se dělá nejlíp třeba horkou trafopájkou nebo nějakým nožikem, případně fréskou. Prostě si do plastu udělám někde zářezy, ať už to jsou iniciály nebo cokoliv jinýho. Doporučuji mít cejchy 2. Jeden viditelný a jeden blbě viditelný a na první pohled spíš přehlídnutelný. A to jen a pouze kvůli dokazování. Bandita bude četníkům tvrdit, že ten cejch je jeho podpis. Vy ale tajně řeknete četníkovi, ať si ho zeptají na to, jestli nemá nějaký další cejch. On o něm nebude vidět a tak prostě řekne, že ne. No a vy potom vybalíte ten svůj tajnej. A opět, stejně jako předtím, bandita bude uvržen do šatlavy. Podepsat si můžete i kufry, a to jak uvnitř, tak vně, abyste je na první dobrou poznali od nějakých jiných kufrů. Já potom ještě dělám s těma lakovýma fixama tohleto barevný, takže opravdu na první pohled už z dálky poznám, že je to moje. Ze zkušenosti můžu říct, že bohužel ani podpis neodradí nějakýho drzýho blbce, aby si vaše nářadí jen vypůjčil. Jednou jsem takhle nechal na montáži vrtačku vedle rozvaděče, ve kterým jsem dělal, s tím, že asi za 2 hodiny ji ještě budu potřebovat. No, nějaký z místních fachmanů si ji půjčil a strhnul mi aretaci v řetene. Našel jsem ji už poškozenou. Já vám řeknu, kdybych ho chytil, tak
Nevím, co bych dělal, ale nejlepší je volat policajty. Ono totiž, když si dovolíte dotyčnému jednu vrazit, tak už z něj žádný peníze nedostanete a ještě budete mít průšvih. Bonus číslo jedna. Když dělám na autě, tak mám černý a mastný nejenom ruce, ale i svoje nářadí. Kdybyste ho chtěli umývat jarem, museli byste to nářadí rozebrat, protože s vodou se to nemá moc rádo. Já na umývání nářadí používám tyhle ty průmyslové utěrky Kimberly Clark Vypal X60, které jsou suproví na odmašťování, protože nezanechávají žádný binčus po sobě na předmětech a hlavně se netrhají. Tu utěrku poliju izopropyl alkoholem a pak s tím očistím vnějšek nářadí. Samozřejmě až po vyfoukání vzduchem, když se to nářadí třeba zapráší. Izopropanol je na mastnotu agresivnější než líh, ale zase nic nenaleptává jako třeba nitroředidlo. Bohužel je trochu dražší, stojí tak 100 až 150 za litr, ale čistí krásně. Bonus číslo 2, že je tohoto video nějak moc krátký, tak teda jo, no tak ještě bonus číslo 2 v tom případě. Pořekadlo, čeho se chceš zbavit, to půjč, opravdu platí. Nejhorší je, že si lidi neuvědomujou, že to vaše nářadí něco stálo. A pak se hrozně divějí, když po nich chcete náhradu škody, jako třeba moje kvalitní Golasada Extol Premium, kterou kámoš nechal na dešti. I favorit by to mohl závidět. Takže já doufám, že jste se inspirovali a že budete mít nyní trošku lehčí spánek, když budete mít nářadí podepsaný a případně ještě odsejchovaný. Napište klidně do komentů nějaký další tipy na podpis nářadí. Doporučuji jenom nezmiňovat vaše tajný místečka. Kutiní zdar a zatím naschledanou.